představit, ještě ukázat řezačku na vinyl nebo na PVC. Je to vlastně řezák, který vlastně řeže přímo tloušku nebo dílku toho materiálu 5,1, který se dá vkládat do lišty C60 nebo D60. Tak, vezmeme si lámací nůž, který je běžný, který vlastně člověk si zakoupí do lámacích nožů, vloží si přímo do toho řezáku, lomí, má přímo jakoby ten nůž, který je vlastně zlomen, nebo část, vložím to přímo vlastně do té řezačky. Výhoda je u toho, že člověk si může nastavit vlastně základ vlastně 2 mm na řezání vinilu, nebo si člověk může vlastně ten nůž vytáhnout i víc, že může s tím řezat i tlustší PVC. Vložím do řezačky do vinilu, vezmeme šroubek, vezmeme imbus, zabezpečím, a máme ještě taková výhoda u toho, že člověk vlastně, když veme, tak se vlastně zabezpečí ten nůž, aby se neříz. Člověk vlastně to odendá, má tady vlastně takový sichr, zabezpečení, takovou bezpečnostní pojistku. Tak, vezmeme řezačku na vinyl nebo na to PVC. Jde o to, že vlastně tady máme vodítko, pravítko, který vlastně dáme za rovnou hranu PVC nebo vinilu. Vezmeme nástroj, zasekneme si přímo za ten materiál, vezmeme a řežeme. Teď vám ukazoval jsem, jak se vám řeže PVC proužek, teď vám ukážu, jak se řeže tvrdý vinyl. Zase vemu, zapřímu pravítko, vemu, proříznu. Prořízní, vemu vinyl. Tak, a mám proužek vinylu do lišty.